ISITu plánování a rozvoje vznikl manuál veřejných prostorů, což je takový manuál, jakým způsobem se máme chovat k veřejným prostranství. A protože ten manuál zrovna nefunguje, tak jsme se rozhodli, že natočíme takový malý cyklus a bude to manuál zprasených prostorů. Nacházíme se na Senovážném náměstí před prázdnou budovu cukrovarnického spolku. A my zde nejsme kvůli prázdné budově, ale jsme zde kvůli pražskému fenoménu, možná i českému fenoménu. A tím fenoménem je červeno-bílé zábradlí. A toto zábradlí má takovou zajímavou historii, protože bývalý primátor Hudeček se ho snažil za svého panování odstranit. A to se mu opravdu povedlo, když už nebyl ve funkci a to zábradlí bylo na podzim minulého roku odstraněno, ale bylo odstraněno z toho důvodu, aby se na jaře tohoto roku objevilo ve své nové obnovené kráse. Takže můžeme se zde cítit velice bezpečně, protože jsme obklopeni ze všech tří stran tímto zábradlím. Jsme o pár metrů dál a stojíme na křižovatce ulic Lazarská, Vodičková a Jungmanova. A tady už nám zábradlí přímo říká, kam vlastně máme jít, už nám přímo doporučuje cestu. To znamená, že my vlastně nemůžeme jít logickou cestou, to znamená přímo, jak by normální člověk šel, ale musíme jít až za roh vlastně a použít přechod, který je o pár metrů dál. Je to vlastně paradox, protože zábradlí se dělají z toho důvodu, aby se chodec cítil bezpečně, ale bezpečně se nakonec cítí automobilista, který ví, kudy má jet a jede mnohem méně bezpečněji, než pokud by tady to zábradlí nebylo.